Milí přátelé, na víteční bráníček jsme zavítali do Branického sklípku ve Vodičkově ulici v Praze. Se mnou je tady Sládek Libor Vávra. Dobrý den všem. Dobrý den, přeju. Tak bráníček není jenom to vítečné pivo. Pivo jedna radost, které máme před sebou. Ale je to i celá řada speciálů. No určitě, za tu skoro 120 let dlouhou historii značky Braník se pod tou značkou vařilo velké množství speciálů. A když jsme třeba tady v Branickém sklípku, tak tady měla premiéru naprosto úžasný oblíbený pivo. To byla 14. speciál Braník, která vlastně vznikla především kvůli Branickému sklípku a Pražáci se na ní hrozně rádi chodili. V té dávné historii pod značkou Braník se třeba vařilo pivo Chantecler, který úžasně dobilo na začátku minulého století třeba Paříž. Jo. Ale značka Braník je známá i tím, že se vařilo velké množství polotmavých a tmavých piv, zejména ženy ho měly rádi. Velmi oblíbená byla značka Malvas. To je prostě Braník. Jo. Čili Braník není dneska jenom desítka, jedenáctka, dvanáctka, je to ale dlouhá historie, která vlastně ten ležák krásně vyústila. To byl pohled do minulosti. Braníček, jak se mi vidíte, to je skutečně pivo jedna radost. Tak někdy pojďte s námi taky do hospody, natočený. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Braník. Pivo jedna radost.